a pohledem sklouzneme na Hořínskou tvrz, která ve středověku sloužila jako předchůdce nebo předsunuté opevnění Mělnického hradu. Bylo jich tady několik a jenom tady zase dochovala. Tamhle to je takový ostrý nároží nad tím potokem z velkých pískovcových kvádrů. Tady se díváme na druhou stranu a tamhle se půjdeme podívat ještě na zachovalý prostor, možná po bývalé věžičce nad vodou. Takhle se nacházím na vršku dochovalé zdi. Ty myslíš, že je škoda, že to není zpřístupněný větší divácké obci? No, bufetem. A balonky. No, a je už dobré. Takže teďka se díváme tady na nově zbudovaný nebo rekonstruovaný rybník na Kokořínsku a přes skály sklouzneme na skalní mlýn Štampach, kam se půjdeme za chvilku podívat. Takže tady takto je protesán přístup k vodě a tadyhle to je náhon na mlýnské kolo, který byl tady zapuštěný. Tady těch místech a je to vlastně z toho bývalého rybníka, dnes opraveného. Tady se dívám ven. Jsem v místnosti, kterou už neuvidíme samozřejmě. Je tady tma a dáme dolů vedou ještě schody. Podle plánku tam má být ještě jedna menší místnostka. Tenhle pohled je špatný, ale je to z té dolní místnosti směrem nahoru. Tak Helčík se tamhle právě vrhnul do studny na starém zámku vidímským. A my se nacházíme nad bývalým předhradím. Měla stesaná skála i pozůstatek hradní zástavby, která se stávala z vytesání do skály a nějakých dřevěných přístavek. Už jsme to kdysi točili, ale točíme si to ještě jednou. Cestu po schodech, tady asi po nějaký lávce, na předsunutou nějakou věžičku nebo něco podobného. Tamhle ta díra, to je druhá vlastně místnost. Ta vypadá takhle, takže vlastně nahoře tady na hradě stály dvě dřevěné vyžvité stavby. Takhle je pod náma cesta. Takže tadyhle natáčíme takzvaný skamenělý zámek, pozůstatek skalního hradu u obce Konrádo. Támhle je hlavní tělesohradní a já stojím na takový další skalce, kam podle nějakých možných předpokladů vedlo támhle z toho místa, kam se taky půjdeme podívat, dřevěná lávka. Takže teďka jsem se přiblížil ke schodišti, které vede nahoru na skamenělý zámek. Takže tady se díváme na hlavní místnost hradu, která byla takto tesána do skály. V minulém století se zřítil strop její, který vlastně byl až sem do těch míst. Tamhle je teď nově tábornická výbava. Je tam vlastně všechno, co se dá tady potřebovat na přespání. Takže tam je ta druhá skalka, na který jsem stál hned ze začátku. A tady se díváme na místo, kam snad dosedal padací most a byla tady nějaká dřevěná věžička. Takto vysoko je to
kde kdysi vedl most. Tady zřejmě dosedal a byla tady věžička se schodištěm, z které se potom šlo na hlavní hradní plošinu tam nahoře. Ty schody dole jsou zřejmě přistavěný nebo přitesaný až teďka tamhle za tou skalkou z novější doby. Celá skála byla asi ve středověku obehnána zábradlím. Tam jsou vidět nějaké záseky. Tadyhle zřejmě bylo položené nějaký prkno. Na něm asi vyhlídka dolů do údolí. Tak vrchol skaliska je přístupný několika možností. Buď to tadyhle tou průrvou sem na tu plošinku a po těchto dvou tesaných schodech nahoru. Tadyhle byl ten přístup na tu plošinku. A tadyhle je druhá možnost, takovouto průrvou po tesaných stupech zase nahoru na skálu. Tadyhle to je přístupová cesta, takový balkónek okolo. A tadyhle to jsou ty tesané schody, které umožňují výstup na skálu. Jinudy se sem nedá dostat.